Zdar tady Staroida. Vítám u kratoučkýho videa. Právě jsem dotočil 20-minutový video a koukal jsem na něj. A vzhledem k tomu, že asi do 4. minuty jsem řekl tak 20krát jakoby, protože bylo takový bez poznámek, tak jsem si říkal, že fakt ne. Bylo to na téma předčasných voleb, zase politika. Takže na to kašlu, nebudu to vydávat. I se tam střídalo světlo tma, protože už je fakt tma, teďka tady jsem pod tímhle rudým světlem. Ale chci to natočit kvůli... Kamera pochopila, že má změnit světlo, dobrý. Chci to natočit kvůli důležitý věci. Co jsem řekl na začátku, jo. Zítra jdu do Prahy totiž a pojedu vlakem, protože potřebuju toho něco asi pracovat, ale to je jedno, že vlakem to souvisí s tím, že bych chtěl po cestě natočit možná video, který s tím vlakem trošku souvisí. Ale v té Praze se mi stává situace, že tam mám takový časový okno, kdy nebudu mít jakoby co dělat. Samozřejmě se zabavím, když bude nutný. Ale prostě mezi půl jednou a půl třetí bych tam měl mít volno. Takže pokud jste někdo z Prahy a máte chuť se mnou vidět naživo, snad ne mi namlátit za moje názory teda. A chtěl byste se potkat, tak jsem pro. Nemám s tím vůbec problém, třeba zajít na pivo někde nebo tak. Takže pokud jo, tak mi dejte vědět na Facebooku do zpráv a domluvíme se, no. Buď na Bujovický někde, nebo na Vysočanský, protože tam mezi těma dvěma místama se budu pohybovat v tom čase, anebo pak kdekoliv jinde, jsem schopný někam dojet, ale to už pak na to bude méně času. Takže jo, takže pokud by se někdo takový našel, udělal takový srazík, tak tady dejte vědět. A když se to něco začne takhle klubat, tak o tom napíšu na Facebook, jo, takže tam to pak když tak sledujte. Tak jo, to je k tomuhle krátkému videu všechno. Určitě budete v šoku, když vidíte v náhledovce, že to má prostě 2,5 minuty nebo něco takového. Ale chtěl jsem aspoň tohle oznámení, jo. Takže jo, tak se mějte, nebuďte smutný z těch voleb, ono to nějak bude. A uvidíme se u nějakého pořádného videa. Čau.